Ruce nahoře a jdeme. Ruce nahoře. Jame! Musíš dřív. Jame! Paťo, jenom dopředu pojď, jenom dopředu. Pojď, pojď, pojď. Tlač, furt tlač, furt tlač. To je ono, běž ještě. Jame. Paťo, to je přesně ono, když je pod tlakem, neumí bojovat, běž do ní. Nevadí, běž do ní. Ruce nahoře a teď pojď. Pojď. Nezastavuj. A teď pojď. Jak dá tu nohu dolů? Běž do ní. Paťo, dvě. Čudan, dělej. Musíš to dohnat. Běž, ruka, noha. Pojď. Paťo, šlapej, musíš dopředu. Ještě běž. Dokud není jame, dělej. Nohu za to. Dobrý. Nohu za to musíš přidat. Nevadí. Ještě nohu za to. Dobře. Byla dřív. Zopakuj to. To bylo ono. Byla jsi tam. Ano.